Dobrý den, vítám vás u druhé přednášky z matematiky, druhá přednáška o derivacích, dneska derivace a lineární aproximace. Připomenul bych, že minule jsme se seznámili s pojmem derivace, tady jsou dva způsoby označení derivace funkce f jako funkce proměné x a tady je definiční vztah, když vypočítáme změnu té funkce na intervalu od x po x plus h, tady tímhle s tím rozdílem. Vydělíme délkou toho intervalu, tak budeme mít vlastně průměrnou rychlost, jakou se mění ta funkce f na tom intervalu. A když délku toho intervalu stáhneme takovým matematickým trikem nazývaným limita k nule, tak budeme mít okamžitou rychlost. Jo, to znamená, že ta derivace vyjadřuje okamžitou rychlost a Uváděli jsme si jako takový typický příklad třeba Newtonův zákon ochlazování, že rychlost, s jakou roste teplota, nebo při ochlazování rychlost, s jakou klesá teplota, je přímo úměrná rozdílu teplot. Když teplota toho objektu, který studuju, je velký T a teplota okolí T0, tak ten rozdíl teplot je T minus T0 a přímá uměrnost to je násobení konstantou. Taky jsme si říkali trošku v jiném kontextu, jak se dá třeba slovně interpretovat taková konstanta, když by ten rozdíl teplot byl roven jedné, to znamená, tady toto by v součinu bylo vlastně kdyby neviditelný, tak ta konstanta je přímo rovná záporně vzaté derivací teploty podle času. Derivace teploty podle času je, jak rychle ještě jednou roste teplota, záporně vzatá derivace, jak rychle ta teplota klesá. To znamená, že já bych slovně mohl vyjádřit, že ta konstanta K tady z toho, tady z toho matematického modelu vyjadřuje rychlost, jakou klesá teplota horkého tělesa, teplejšího tělesa, pokud je rozdíl teplot roven 1. Jednotka té derivace je vlastně stejná jak jednotka rychlosti, to znamená stejná jako jednotka podílu, když funkci f derivujeme podle proměné x, tak je to vlastně, co se týká jednotek, stejné, jak kdyby jsme jednotku funkce f dělili jednotkou veličiny x. To znamená, když třeba vzdálenost derivujeme podle času, tak jednotka bude jednotka vzdálenosti děleno jednotka času, třeba kilometr za hodinu, metr za sekundu. Ten výraz v čitateli, ještě jednou, je to změna funkce f, ten jsme si taky označovali delta f, Delta charakterizuje změnu. Když se uh, veličina x změní z x na x plus h, tak to znamená, že poroste o h, tak ta změna té veličiny x, když bude delta x, tak jiná možnost, jak zapsat tady tuto uh, definici derivace a taky používaná možnost, kterou se možná setkáte v nějaké literatuře, kterou budete potřebovat ke studiu nebo ke své práci, tak je tady toto, což je pochopitelně teda jenom přeznačení, je to ekvivalentní a taky to trošičku víc koresponduje s tím označením derivace jako podílu diferenciálu. A my budeme používat dneska raději tady toto, protože to bude blíž Tomu, k čemu my směřujeme. Takže k čemu my dneska směřujeme. Zatím známe uh, derivaci jako rychlost změny, to znamená, když f je funkce proměné x, tak jak rychle se mění funkční hodnoty té funkce f při změnách té veličiny x. Ta rychlost je vlastně přepočtená změna funkce f na jednotku té veličiny x. Takže <coughs> někdy se to vyjadřuje slovy, že derivace funkce f podle proměné x je rychlost, jakou se mění funkce f v závislosti na x. Někdy se to vyjadřuje slovy, že to je změna veličiny f způsobená jednotkovou změnou veličiny x. Dost často ta veličina, podle které derivuju, ta nezávislá proměna, vlastně to x, je čas. Potom se říká časová změna veličiny f nebo rychlost, s jakou se mění veličina f v čase přičemž to v čase se zase někdy vynechává, pokud je to z kontextu samozřejmě. Prostě těch uh, slovních obratů, jak říct, že uh, nějaká veličina je derivací, tak je celá řada musíme teda uh, všechny umět rozlišit, aby jsme v těch různých formulacích uh, dějů, které chceme popsat, aby jsme v tom tu derivaci dokázali zachytit a uh, dešifrovat a potom aby jsme dokázali ten matematický model naformulovat. Ještě teda derivace podle prostorové proměny, ta udává, jak intenzivně se ta veličina mění v prostoru, a tomu se říká gradient. Třeba pokud je vysoký gradient teploty, tak to znamená, že mezi dvěma různýma místama v těle se je velká teplota. Pokud ten gradient je malý, tak ta teplota je relativně Malá. Tak a uh, my dneska uh, se naučíme trošku ještě jinou interpretaci té derivace, která se obzvlášť hodí, když nederivujeme ani podle uh, času, ani podle uh, polohy, ale podle nějaké uh, jiné veličiny. Uh, potom se to dá chápat tak, že to je vlastně uh, ta, ta derivace, že je uh, nějaká veličina, která nám udává, jak citliví jsou ty funkční hodnoty na změnu dat na vstupech. Čili je to nějaká taková citlivostní analýza a je to taky poměrně důležitý inženýrský nástroj. A je to používané. Dal, když víme, že se nějaký proces děje nějakou rychlostí, já nevím, třeba strom roste rychlostí by mohlo být půl metru za rok, tak já z toho dokážu odhadnout, jaká bude výška třeba za tři, za pět let. Jo? Je to jenom odhad, <coughs> <Pardon>. <coughs> protože nikdo netvrdí, že za těch pět let uh, ta rychlost bude stejná, ale tak každopádně nějaký vodítko to je. Zase. Je to vodítko, který uh, nám dává návod, že bychom možná mohli každou, nebo aspoň nějakou každou uh, rozumnou funkci. Uh, podobným způsobem aproximovat a to vede zase k velice důležité inženýrské metodě k lineární <coughs> aproximaci. Uh, ukážeme si třeba, uh, že ta lineární aproximace je skrytá ve spoustě zákonů, který uh, udávají odezvu materiálu na vnější podnět. Třeba uh, při vedení tepla platí uh, Furierův zákon, že uh, tok tepla je úměrný rozdílu teplot. Při proudění podzemní vody platí. Uh, Darcyho zákon, že uh, tok podzemní vody je uměrný rozdílu pizometrických hladin. Komu dělá problém pizometrická hladina, tak si představte třeba uh, hladinu spodní vody. Jo, a podle toho, jaký je rozdíl hladin uh, spodní vody, tak takovou rychlostí uh, teče voda skrz půdu. Uh, to jsme měli uh, Fourierův zákon, uh, Darcyho zákon, Fickův zákon ten říká, že rychlost difuze, to se používá třeba při transportu vody ve dřevě, tak rychlost difuze je uměrná rozdílu koncentrací. A hukův zákon, deformace při mechanickém namáhání je uměrná působící síle nebo mechanickému napětí. Jo, vždycky tam slyšíte, že vlastně až na ten název toho zákona, až na názvy těch veličin, to bylo stejný. Jo? Vždycky něco je úměrný něčemu jinému. A bylo to úplně ze čtyřech jiných oblastí. Mechanické namáhání, transport energie, čili vlastně vedení tepla a odpovídající teplota materiálu, difuze a to poslední bylo proudění podzemní vody. Čtyři máme. Tak ukážeme si, že to, že vlastně ty zákony jsou podobně naformulované, takže to vůbec není náhoda, ale že to je zase důsledek té lineární aproximace, na kterou se dneska koukneme. Taky využijeme tu lineární aproximaci k řešení rovnic. Když máte rovnici, která je lineární, tak tam není problém to vyřešit, kvadratickou taky ne, ale nějaké obecnější rovnice, tam už třeba se to může vzpírat naší snaze o vyřešení, ať už v tom smyslu třeba, že ty příslušné metody řešení jsou komplikované, anebo vůbec není třeba možné některou rovnici vyřešit přesně, pak se dá vyřešit aspoň přibližně a ukážeme si díky té lineární aproximaci takovou jednu superrychlou numerickou metodu, která zhruba řečeno spočívá v tom, že máme rovnici a odhad nějakého řešení. Pošleme ten odhad na vstup do nějakého algoritmu a na výstupu bude ten odhad zpřesněný. A když to tam pošleme znovu na ten vstup, tak budeme mít ještě přesnější odhad, ještě přesnější, ještě přesnější. Využijeme u toho derivaci a ta metoda bude tak rychlá, že každým využitím, každým jedním krokem se zhruba zdvojnásobí počet desetinných míst, který máme správně. Čili pokud se nám nějakým třeba hrubou silou povede odhadnout ten kořen z přesností na jedno desetinné místo, tak potom v dalším cyklu máme dvě desetiny místa, potom čtyři, potom šestnáct, potom osm, pardon, potom 16, potom 32 a tak dál. Každým proběhnutím uh, toho algoritmu se uh, zdvojnásobí ten počet desetinných míst, čili je to velice, velice rychlý a efektivní uh, numerická metoda. Uh, no a když už jsme u těch numerických metod, tak nakonec využijeme nejenom tu lineární, ale i nějakou vylepšenou uh, aproximaci k tomu, že se naučíme uh, derivovat Nejenom funkce, které jsou zadané svou analytickou formulí, svým analytickým předpisem, třeba y rovná se x na druhou minus 7, ale funkce, které jsou zadané tabulkou. To klidně můžou být třeba nějaký naměřený data nebo uh, vypočítaný data z funkčního předpisu, který se nám třeba špatně derivuje, třeba protože uh, nemáme dostatek uh, prostředků na uh, ten výpočet uh, derivace. U některých složitějších funkcí to může klidně nastat. Čili naučíme se derivaci aspoň trochu odhadnout z funkčních hodnot. Naučíme se několik metod. Centrální diferenci, ta je přesnější, a dopřednou diferenci. No a kromě toho se ještě budeme zabývat tím, že ta derivace nám vlastně udává, jak rychle. Uh, nějaká veličina roste, ale uh, taky nás třeba někdy zajímá, uh, co se děje s tou rychlostí. Jo? Jestli ta uh, rychlost se dál zrychluje, nebo jestli se zpomaluje. Čili nejenom růst, ale taky růst, růstu, uh, jak je rychlý. To je taky důležitá informace a taky si na ní po dnešku budeme umět sáhnout, protože si představíme pojem uh, druhá derivace. Tak uh, to byl takový nástín toho, co nás čeká. Takže si zase udělejte pohodlí, ať máte klid na práci, ať máte klid na poslouchání, ať si můžete dělat zápisky, pak si ty zápisky přineste ke zkoušce, ať máte potom podle čeho vyplňovat tu domácí úlohu ve webworku, která doloží nějakým způsobem vaši aktivitu a která vám umožní získat nějaké extra body ke zkoušce a taky si zapakovat vlastně ty nejdůležitější věci. Stejně jako minulé budu komentovat učební text a sem budu psát nějaké své drobné poznámky. Ty poznámky vám potom dám ke stažení v pdf -ku. Určitě bude dobré mít ten učební text taky otevřený, nekoukat jenom na to video. Jak už jsem říkal, Primární je to, co je napsáno a to, co je na videu. Z videa se ty informace přece jenom získávají těžko. Jo, je to dobrý třeba na nějaký první seznámení, když ještě v té matematice nejste tak kovaní, nejste zvyklí samostatně číst odborné texty, tak abyste měli na obrazovce nějakého průvodce, který vás tím textem provede, tak to je určitě prima a má to vlastně kopírovat ten způsob práce na přednášce, ale jo, jsme teda už vysokoškolští studenti, navíc vysokoškolští studenti brhnutí do distanční výuky, takže tam je potřeba taky teda pracovat s tištěnou literaturou a ono se v té tištěné literatuře taky mnohem líp orientuje, když člověk vyhledává nějaké informace a je ten způsob práce vždycky rychlejší. Takže já jsem tady připomněl tak nějak z ptačí perspektivy během toho svého mluvení ty derivace, že to je rychlost změny. Jo, ještě jsem, ještě jsem nepřipomněl tady tu dvojku. Taky díky derivaci umíme vnést dynamiku do vzorečku co je tím myšleno. No, když mám vzoreček, který svazuje dvě veličiny, tak díky derivací já dokážu z toho vzorečku vydostat vzoreček, který svazuje rychlosti změn těch veličin. Budou nějaký příklady i ve cvičeních, třeba když mám kruh, jehož poloměr roste, tak dokážu díky derivacím spočítat, jaký je vztah mezi rychlostí, s kterou roste poloměr, a rychlostí, s kterou roste obsah toho kruhu. A ta trojka, že ze zadaného slovního popisu se umíme sestavit matematický model, to jsme si tady ukázali. Další aplikace derivací je, tady připomenu, že jednička byla derivace podle času, či časová změna nebo rychlost změny, dvojka derivace podle prostorové souřadnice, to bylo v minulé přednášce, gradient se taky někdy říká, nebo náklon, strmost a trojka... Třetí aplikace derivací je, jak citlivě reakce na změnu. Co tím je myšleno. No, tím je myšleno to, že ta derivace mě vlastně udává, jak se změní ta funkce f, když se vstupní data změní o jedničku když mám změnu v těch vstupních datech ne o jedničku, ale o nějaký delta x, tak se to dá vlastně přepočítat tady tím. Je to vlastně průměrná rychlost a ta hlavní myšlenka té lineární aproximace, ta vlastně spočívá v tom, že já tady v tomto vztahu, který je definicí derivace, tak já tam vynechám ten pojem limita. Jo? tím vlastně Tady budu mít okamžitou rychlost, tady budu mít průměrnou rychlost, a já prohlásím, že za určitých okolností uh, ty dvě rychlosti jsou hodně podobné. Jaké ty okolnosti by měly být? No, ty okolnosti by měly být takové, že ta změna v těch stupních datech není moc velká. Je to, jak kdyby hmm, jsme třeba uh, studovali pohyb, tam si myslím, že ten. Uh, Pojem rychlost je takový nejnázornější. A tady tahle, ta idea, mě vlastně říká, že okamžitá rychlost, to je to, co je na tachometru, tak je skoro stejná jako rychlost, kterou určím tak, že změřím dráhu za následující vteřinu a vydělím toto jednou vteřinou. Že to ve většině případů bude fungovat, je myslím jasný, že to někdy. Nemusí fungovat, nás taky napadne. Někdo má skvělý auto, který dokáže během té vteřiny neuvěřitelně zrychlit, nebo někdo intenzivně brzdí. A že v těch běžných uh, případech to nemusí uh, fungovat na uh, dlouhém časovém intervalu, je taky jasné, protože uh, to, jakou máme rychlost na uh, tachometru, v podstatě už nijak třeba nesouvisí s tím, jaká bude naše průměrná rychlost v následující, za následující minutu, protože během té minuty se toho může hodně stát. Můžeme se dostat do zácpy nebo naopak na to můžeme šlápnout. Takže ta hlavní myšlenka je taková, že prohlásíme, že um, okamžitá rychlost je srovnatelná, skoro stejná jako průměrná rychlost. A tady k tuhle ideu použijeme k tomu, že odhadneme e, změnu té funkce f tak, že prostě tady je jenom podíl, čili převedeme na druhou stranu, vynásobíme, je to derivace funkce v tom daném bodě krát e, velikost změny v těch vstupních datech. Tady je to zapsáno pro e, bod x0 a změnu o velikosti delta x v Lagrangeově notaci, kdy je derivace označená čárkou a tohle je jiné označení, kdy ta derivace je zapsána jako podíl diferenciálu. Jo. A v podstatě to vlastně znamená, že určíme, jak velkou změnu funkce f vyvolá jednotková změna v těch vstupních datech a potom to vynásobíme jak skutečně moc se mění ty vstupní data. Jo, Jestli je potřeba vzít dvojnásobek nebo třeba jenom poměrnou část desetinu. A to bude sloužit jako odhad té změny funkce F. Tak já to tady na obrazovce ještě zvětším, ale jak už jsem říkal, předpokládám, že máte... Ty materiály, buď vytištěné, nebo sledujete v druhém okně, ono je to pohodlnější sledovat přímo z toho primárního zdroje, než z toho videa. Asi taky funguje třeba vyhledávání. Tak jako příklad uvažujme následující. Budeme mít nosník, Obdelníkového průřezu, výška H, šířka B, délka L, zatížený silou F uprostřed, materiálová konstanta bude E, Jambův modul pružnosti, a uprostřed prohnutí bude S. A budeme se snažit určit, jak se změny v té výšce projevují na tom prohnutí. Můžeme si třeba myslet, že ten ta výška se mění, protože se ten nosník ošoupává. Nebo si můžeme představit, že tu výšku jsme změřili jenom tak na nahrubo, moc nám to nešlo, takže je to třeba plus-minus 4 mm, a potřebujeme vědět, jak moc se ty 4 mm projeví na tom prohnutí. Nebo si necháváme vyrobit ty nosníky, výrobce garantuje nějakou toleranci a my potřebujeme vidět, jak se ta tolerance projevuje na vlastnostech toho nosníku z hlediska prohýbání. Tak fyzika nám dodá vzoreček, jak souvisí všechny tady tyhle ty veličiny. A my, když se zajímáme jenom o to H, tak ten zbytek sílu, délku a tak dále budeme mít pro ten náš nosník zafixovaný. Čili tohle to bude dohromady všechno nějaká konstanta. A můžeme to chápat tak, že ten průhyb je nepřímo uměrný, tedy konstanta lomeno, třetí mocnině výšky toho nosníku. A pokud máme nějaký data, třeba víme, že výšce 20 odpovídá průhyb 10, tak dokážeme určit, jaká konstanta K tomu odpovídá a máme ten vzorec teda jistou konstantou. Připomenu, že jsme se učili tady konstanty v takových vzorcích interpretovat slovně, takže tady, když to H bude rovno jedné, tak ta konstanta bude přímo rovna tomu průhybu. Takže bych mohl říct, že ta konstanta udává průhyb nosníku, který má jednotkovou výšku. A pro tento můj konkrétní příklad případ to je 80 000. Když to tento vztah zderivujeme podle výšky, tak to je vlastně když mám tady h na třetí ve tak to je vlastně, jak kdybych měl tu konstantu krát h na minus třetí, mám konstanta krát mocniná funkce, konstanty, které násobí funkce, tak ty při derivování zůstanou, protože derivace konstantního násobku je konstantní násobek derivace. Mocniné funkce derivujeme tak, že se ten exponent dá dopředu a o jedničku zmenší. Minus 3 minus 1 je minus 4 a H na minus čtvrtou je vlastně h na čtvrtou ve Tady bude to minus a třikrát. Takže tam je znaménko minus. To nás tak asi nepřekvapí. To vlastně znamená, že ten průhyb je klesající funkcí výšky. Když se výška zvětší, průhyb se zmenší a naopak. A když jsme třeba Měli nějaký konkrétní případ, kdy ten nosník se, jak to tady je napsáno, změní tak, že se výška sníží z 20 na 18, tak ta změna je hodnota po změně minus před změnou, to znamená 18 minus 20, změna té výšky je minus 2, a když to posadíme tady do tohoto zorečku, který tu Máme, já ho dám, já ho ještě zarámuju. Tak to, že ta derivace je rovná tady k tomuhle tomu číslu minus 3 x 80 tisíc lomeno 20 na čtvrtou, tak to znamená, že zvýšení výšky o jednu jednotku, tady tu výšku v centimetrech, čili o centimetr, mě zvýší průhyb o pardon, <coughs> tady tuto hodnotu. Protože to zvýšení záporný, tak sníží, tak to dává rozum, vyšší nosník se míň prohýbá a numericky dokážu teda odhadnout, kolik to bude. A já si centimetry, který se ty centimetry, o který se mění ta výška, mám 2, čili já musím vzít dvojnásobek a ta výška se snižuje. Čili minus 2. Ty minusy dají dohromady plus. Tady když se to dopočítá, tak to vychází 3 centimetry, čili odhad je takový, že se ten průhyb zvětší přibližně o 3 cm. Proč přibližně? No, mezi těma 18 a 20 cm tam je ještě spousta místa, jo. A nikdo netvrdí, že při 19 cm je ta derivace stejná. Čili, že ten nosník reaguje stejně na to ubírání třeba té výšky. Jo? A vidíme, že to tak ani není, jo. Takže je to opravdu teda jenom odhad, proto uh, teda s tím takhle musíme zacházet. No jo, a teď vás teda napadne, ale já bych to dokázal spočítat i přesně, že jo, protože vezmu uh, průhy při 20 cm, průhy při 18 cm a odečtuje. A mám to bez derivací a přesně. Tak proč vlastně uh, se zabývám tady k uh, tímhle? Je to celkem složitý vyžaduje to nějaký náročný aparát, relativně náročný, derivace, čili aparát, řekněme, vysoké školy, vysokoškolské matematiky, a stejně to nedává teda přesné výsledky. Proč to tak děláme? No, proto, že já teď ten vzoreček mám sice přibližný, ale Relativně hezký. Jo, když vezmu, že změna té veličiny je přibližně rovná a derivace krát změna v těch vstupních datech, tak tohle je nesmírně sympatický vzoreček protože tam se jenom násobí a dělí ty veličiny, s kterými já pracuju, který znám. Jo. Můžu to spočítat i přesně, jak už jsem říkal. Spočítám po změně, minus před změnou a to tak, že to prostě dosadím do toho zadání. Konstanta lomeno výška na třetí. Tady je ta původní výška, tady je ta výška navýšená o minus 2 cm, čili e, nižší nosník. A odečtu to od sebe a vím, okolik se zvýší ten průhyb. <kly> Ale tady tento vztah je mnohem, mnohem horší na počítání než tady tento vztah, protože tam odčítám dva zlomky, to je složitý výraz, když bych to chtěl převést na společného jmenovatele, tak no, to ani trochu hezky a obzvlášť, když to je nějaká stavební kostička do nějakého složitějšího modelu, tak potom by se strašně zvyšovala výpočetní náročnost u takovýchhle věcí, že by to bylo třeba potom už všechno mnohem, mnohem komplikovanější, protože když do nějakých dalších postupů vstupují už komplikované vztahy, tak ten výpočet je čím dál komplikovanější nebo může být neproveditelný. Ale když tam vstupují relativně jednoduché vztahy, tak tam většinou všechno krásně prochází. No, relativně krásně záleží, jak kdo je kamarád s těmi nástroji, které se dál používají. A ještě navíc, my tady toto používáme zejména ve chvíli, kdy ta změna v těch vstupních datech je malá, to znamená, tady platí skoro přesně rovná se a v řadě situací dokážeme dokonce tu změnu nějakým limitním přechodem udělat dokonce nekonečně malou, čili tady potom bude platit přesně rovná se, ale bude potřeba trošičku jinak interpretovat tady k tento vztah. Prostě to, že to je jenom přibližný odhad, je v řadě a aplikací nepodstatný. Takže to je vlastně Takový, taková citlivostní analýza. Jo, vím, jak uh, citlivě reaguje ten nosník ve smyslu svého průhybu na změny v té výšce. A ty změny v té výšce to může být třeba daný nějakou výrobní toleranci, může to být daný nějakým opotřebováváním, může to být daný třeba uh, nepřesností měření, čili třeba. Uh, tohle je taky, no tento postup je taky základ postupu, který mu se říká zákon šíření chyb. Ten se používá v situacích, kdy máme nepřímo měřenou veličinu, to znamená veličinu, kterou vypočítáváme z nějakých naměřených dat. Ty naměřené data mají nějakou přesnost, jsou rovní numerické hodnotě plus minus a tolerance, která je daná třeba těmi postupy nebo měřítky, která jsme použili a z podstaty věci tam vždycky nějaká chyba měření bude, tak víme, jak se ta chyba měření přenese na chybu toho výsledku a s jakou jistotou nebo nejistotou teda my známe ten vypočítaný výsledek. Tak další využití, vlastně na to stejný se koukneme jenom a trošičku z jiného úhlu pohledu. A představme si, že máme strom, který má teď výšku 3 metry a roste. Roste nějakou rychlostí, dejme tomu, že ta rychlost by byla půl metru za rok. metr krátok na minus první. A to je, dejme tomu, v roce 2019. Chtěl bych vědět, jak bude ten strom vysoký v roce x, to znamená x minus 2019 za tolik let. Tak toto je kolik let uplyné, když každý rok odpovídá půl metru, tak mám, okolik ten strom povyroste, a když to přidám k té současné výšce, tak mám odhad, jaká bude výška toho stromu v roce X. Mám přímo vzoreček, do kterého si každý zvládne dosadit za X nějaký rok, 2021, 2025 a bude mít odhad výšky toho stromu. No, pochopitelně je to jenom Lokální odhad založený na tom, že ta rychlost tam vydrží po celou tu dobu, určitě nemá smysl tam za to X dosazovat rok 3000, protože v té době už ten strom asi ani nebude, tak určitě neporoste rychlostí půl metru za rok. Je to prostě jenom lokální odhad založený na tom, co bylo tady, že rychlost průměrná je skoro stejná jako rychlost okamžitá. Když bychom chtěli tady toto formalizovat a napsat obecně pro libovolnou funkci, tak bychom měli takovýhle vzoreček. Tady máme nějakou známou funkční hodnotu, z které vycházíme a víme, jak rychle se v tom okamžiku ta funkční hodnota mění. Když vím, jak rychle se ta funkční hodnota mění a vím, okolik, se mění data na vstupu, tak já dokážu tím postupem, který jsme si ukazovali před chvíličkou, a tady je vlastně ten vzoreček ještě zarámovaný, odhadnout změnu té funkce a když to přičteme k současné hodnotě, tak budeme mít odhad funkční hodnoty po té změně. Jo, čili tady je vlastně potom jenom to delta x, ta změna v těch vstupních datech, rozepsaná, jakože to je po změně, minus, před změnou, nebo ta odhadovaná eh, hodnota, nebo, eh, hodnota vstupních dat, pro které tu funkční hodnotu jenom odhadují, minus hodnota těch vstupních dat, pro který tu funkční hodnotu znám přesně. Hmm, tak tady si ještě jednou teda můžete uh, pročíst to, co jsem teď řekl slovně. A hmm, v následujícím rámečku je ještě hmm, jeden často používaný zápis, hmm, který vlastně uh, se dostane tady z toho předchozího, tak, že se uh, za x dosadí x plus h a uh, za x0 se dosadí x. Tady toto. Funkční hodnota v bodě, který je o H napřed, se dá odhadnout takže k funkční hodnotě v bodě, který je teď, přičtu, okolik se ta funkční hodnota změní. No a ta změna té funkční hodnoty, to je, jak se funkční hodnoty mění při Jednotkové změně vstupních dat, vynásobený tím, jaká je vlastně změna v těch vstupních datech. Jo, a z x do x plus h je to h. Vlastně mi to říká, jakou poměrnou část té derivace musím vzít. A je to přibližně rovno, to znamená zdvojená volnovka. E, příklady e, nějakých e, Lineárních aproximací uh, jsou tady uvedeny. Pokud máme kalkulačku v radiánech, tak tam, a to teda v matematice bychom teda vždycky měli mít, protože v matematice funkce sinus, kosinus bereme jako zobrazení z množiny reálných čísel do množiny reálných čísel, uh, tak pokud máme kalkulačku přeplou do radiánu, tak si můžete vyzkoušet, že sinus čísla, který je malý, je skoro stejný jako to číslo a kosinus toho čísla je skoro vždycky jednička. E, další velice užitečný vzoreček, třeba, který vyplyne tady z tohoto, když máme mocninou funkci, která umocňuje číslo, který je blízky k jedné, tak se to dá přibližně napsat jako 1 plus ta mocnina krát x. Tohle to všechno jsou lineární aproximace, které dostaneme z toho vzorečku základního. Pro x0 rovná se 0, čili to jsou aproximace, které platí v okolí 0. To znamená, že můžeme to používat pro x, který je malý a odvodíte si je ve cvičení. Já se spíš budu uh, zabývat tím, uh, k čemu mě to je teda dobrý, kde se s tím, kde se s tím potkám. No, trošku překvapivě už jste se s tím potkali. Už jste se uh, s tou uh, lineární aproximací potkali, ale nikdo vám neřekl, že to je lineární aproximace. Třeba když jste se ve fyzice učili kinetickou energii, uh, Tělesa. Vzoreček jedna polovina MV na druhou. Já přeskočím, co jsem tam měl, a tady se posunu, a potom mi to půjde posunout. Tak ve fyzice, v teorii relativity se odvozuje vzoreček energie se rovná MC na druhou, kde to M je hmotnost tělesa, který má klidovou hmotnost M0 a pohybuje se rychlostí V. Když se použije ten příslušný vztah pro hmotnost pohybujícího se tělesa, tak dostaneme tady k toto. M0 je klidová hmotnost, V je rychlost tělesa, C je rychlost světla ve váku. A když se tady do tohoto vzorečku dosadí za rychlost nula, tak budeme mít vlastně klidovou hmotnost. Když se za rychlost dosadí 0, tak máme pod tou odmocninou jedničku, či tady se potom vlastně dělí jedničku, máme M0C na druhou. To znamená, že kinetická energie by byla toto minus M0C na druhou. Kinetická energie je ta energie, která souvisí s pohybem, takže to z toho vzorečku dostaneme tak, že jednou použijeme obecný V, po druhý za rychlost dosadíme 0 a odečteme to. Jo? Evidentně dostaneme něco úplně jiného, než je ten klasický vzoreček ze střední školy pro kinetickou energii, jedna polovina MV na druhou, jo? protože ty mocní se tam prostě nemají jak poupravovat. To, to by bylo ale strašně divný, protože bychom měli pro kinetickou energii dva různé vzorce, oba správně, ale přitom každý teda vypadá jinak. A já bych vám chtěl ukázat, že. Když se použije ten vzoreček, co jsme měli před chvíličkou, 1 plus x na n to je přibližně 1 plus n krát x. Tady to vlastně je ještě na obrazovce. Na tady tu funkci, a ono to jde, protože vlastně tady mám odmocninu ve jmenovateli, to je jak kdyby ten výraz byl na minus jednu polovinu, A teď můžu použít ten přibližný vzoreček, když tady k to n je jedna polovina a tady k to plus x by bylo minus v na druhou lomeno c na druhou. Čili to m0c na druhou to je konstantní násobek a ta mocnina to je jedna plus minus jedna polovina krát minus v na druhou lomeno c na druhou. No a když se tady k roznásobí a ta závorka, ještě možná předtím ty minusy dají dohromady plus, a když se roznásobí ta závorka, tak mám M0C na druhou plus jedna polovina krát M0, C na druhou, lomeno C na druhou se zkrátí a zbude jenom V na druhou. Jo, a vyjde přesně ten Newtonův vzoreček. Tady si můžete v té prezentaci hmm, prohlídnout něco podobného, ale zase pro potenciální energii a vzoreček MGH. Oba tady tyto vzorečky, potenciální energie v tíhovém poli, že je dána vztahem MGH, a kinetická energie, že je dána vzorečkem jedna polovina MV na druhou, tak oba tyto vzorce se učí na střední škole a oba jsou vlastně. Linearizací nějakého obecnějšího vztahu. Oba jsou velice užiteční, no jinak bychom se je neučili, jinak bychom je nepoužívali. Tak, zmínil bych ještě jednu záludnost. Zdá se, že vždycky je lepší počítat přesně, že to přibližní, to je jenom takový pro uh, případy nouze, ale on tady ten vzoreček pro kinetickou energii je naprosto většině případů mnohem šikovnější než uh, používání těch přesných vzorců z Einsteinovy teorie relativity a myslím si, že se to dá jednoduše demonstrovat na uh, tady tom příkladě, když vezmu takový běžný hodnoty jako 15 kilové těleso, které se pohybuje Rychlosti 20 km za hodinu, musím to převést na metry za sekundu, rychlost světla je dána a ten vzoreček jedna polovina mV na druhou mě dá 231 J. Když použijeme ten vzoreček z Einsteinovy teorie relativity, musíme ještě spočítat tu klidovou, hmot, klidovou energii, to znamená jednou tam za rychlost dosadíme 0 po druhé tam za rychlost dosadíme tu naši rychlost a odečteme to, tak ten rozdíl vychází 256 joulů. Což je dost rozdíl, 231-256. Už při relativně běžné rychlosti a relativně běžné hmotnosti se to dramaticky liší. Tak první nápad by byl takový, no ten vzoreček, který vychází z přesnějších vztahů, bude určitě správně, ale není to tak. Jo, tady právě je zádrhel v tom, že ty klidové energie jsou obrovský čísla a obě obrovský čísla, které jsou tady, tak se liší jenom o málo. Toto je klidová energie, toto je klidová energie navýšená o kinetickou energii a když je odečtu, tak dostanu právě tu kinetickou energii. Čili tedy odčítám od sebe dvě obrovské čísla, které se od sebe málo liší a tam je v počítačích velká chyba. Ten sejč je vyspělý matematický nástroj, dokonce si tam můžu tu přesnost libovolně navýšit, když znám příslušný příkazy a vím, jak na to, tak já jsem to tady udělal a zkusil jsem ještě ten Einsteinův vztah použít v, při použití výpočetních nástrojů s vyšší přesností. A když se teda navýší přesnost, tak se vychází těch 231, 4, 4 a tak dále. Vychází to přesně jak tím klasickým Jo, tak to je možná třeba pro začátečníky, aspoň začátečníky v e, numerické matematice překvapivý, ale prostě jsou zaokrouhlovací chyby, které nás můžou někdy přivést na cestí, a ta linearizace, to zjednodušování vzorečků, tak e, nám umožní se těm e, chybám vyhnout, jo, protože to vlastně. Všimněte si, co se nám přihodilo. My jsme vzali škaredý vzorec, protože má odmocninu vejmenovateli a odmocninu ze relativně škardýho objektu, jedna minus nějaký zlomek a dostali jsme na výstupu něco celkem hezkýho. Jo? Jedna polovina MV na druhou, to je jenom násobení, konstant a druhé mocniny rychlosti a tady je klidová energie. Jo? Čili v tomhle tom smyslu nám ta derivace umožňuje ze škaredých vzorečků, které možná třeba jsou přesný, ale špatně se s nimi počítá, dělat jednodušší vzorečky, lineární, s kterými se počítá líp, ale je potřeba si teda pamatovat, že tam je nějaká aproximace. To znamená, že tady toto se nedá použít, když budeme <tým> když budeme pracovat s objekty, které se pohybují rychlostí srovnatelnou s rychlostí světla. Tak na začátku přednášky jsem mluvil o konstitutivních zákonech, o zákonech, které mě říkají vlastně, jakým způsobem reaguje materiál na vnější podnět. Připomínal jsem Fourierův zákon, Fickův zákon, Darcyho zákon a Hookův zákon, že všechny jsou ve formě přímé úměrnosti. A teď bych chtěl ukázat, teda, že to vůbec není náhoda a že to vyplývá z té lineární aproximace. Zoreček pro lineární aproximaci sem napíšem. Tak napsáno. Tohle to je ten základní vzoreček pro lineární aproximaci funkce. A... Teď na to budu pohlížet tak, že to je nějaký vztah mezi podnětem, kterým působí vnější e, okolnosti na materiál a materiálovou odezvou, třeba rozdíl teplot a způsobený tok tepla. E, obecně e, tu reakci nebo funkční odezvu, jak ten materiál e, odpovídá na ten podnět, tak se to nazývá konstitutivní zákon. Opříklad příklad třeba můžeme představit rozdíl teplot a odpovídající tok tepla. A když ten rozdíl teplot není žádný, tak se ta teplota nevyrovnává, žádný teplo tam neteče. Jo? Čili obecně by se dalo říct, že bez podnětu není žádná odezva. To znamená, že když ten podnět je nulový, tak odezva je taky nulová. Jo? Typicky ty funkce, které popisují konstitutivní zákony, tak procházejí počátkem. Tady to je taky tak namalovaný. A Dál vyplatí se začít ten materiál zatěžovat pomalu, z začátku malými podněty, protože potom se chová předvídatelněji, tak budeme dělat aproximací v nule. To je taky rozumný, protože tu funkční hodnotu v nule známe. Takže když tady do tohoto vzorečku, který jsem napsal, když do toho budeme dosazovat, nejdřív za to x0, 0, čili tady to Minus 0 se ani nepozná. Potom ta závorka tam není vůbec nutná. A za x0 dosazujeme nulu, 0, to znamená, že tady je 0. A funkční hodnota v 0, to máme tady, je 0, čili toto můžeme taky smáznout. Tak máme, že ta odezva je přibližně rovná nějaká konstanta krát ten podnět znamená, že ta odezva je úměrná tomu podnětu a ta konstanta úměrnosti to je ta derivace uh, funkce f v nule. Derivace té uh, funkce, popisující materiálovou charakteristiku v nule. No, takže. To, že vlastně ten Fikův, Furierův, Darcyho, Hukův zákon a ještě další obdobný zákony vypadají všechny stejně, tak to není vůbec náhoda, ale to je jenom důsledek té lineární aproximace a to, že nebo velký, velký přínos těch pánů, po kterých se ty zákony jmenují, tak ten spočívá v tom, že oni ukázali, že ta aproximace vydrží na dostatečně dlouhém intervalu, tak, aby to bylo technicky zajímavé. Tak tady je to rozepsáno podrobně, kdyby se to chtěl ještě někdo pročíst. Geometricky vlastně by se dalo říct, že funkci aproximují lineární funkcí. Grafem lineární funkce je tečna, čili geometricky vlastně, a když mám takovou nějakou obecnou závislost a dělám aproximaci tady v tomto bodě, tak vlastně tam počítám tečnu, tak proto se taky většinou v úvodních kurzech matematiky zdůrazňuje ta souvislost mezi derivací a tečnou, protože to je názorný, je k tomu hezký obrázek, ale my to zase až tak potřebovat nebudeme, my potřebujeme od té derivace získat jiné věci, tak jsme se na to nezaměřovali. Už jsme si ukázali, že ve spoustě fyzikálních zákonů ty lineární aproximace jsou obsaženy, ale ne všude. Když bychom budovali jenom teorii, která vychází z lineárních vztahů, tak bychom byli ochuzení třeba bychom nikdy nemohli sestavit lasery, protože ty, jejich činnost se dá vysvětlit až v nelineární optice. Ale taky třeba bychom moc nedokázali aproximovat funkci cosinus x, protože ta lineární aproximace nám dá, že cosinus x je přibližně roven 1 v 0 a na té pravé straně tam mám Výraz, který vůbec nezávisí na tom x. To Protože vlastně uh, derivace kosinu v 0 je sinus, sinus 0 je nula, čili ta uh, závislost na tom x tam je vynásobená 0 a úplně vymizí. To, jste, to si uh, zkusíte podrobně spočítat ve cvičení, když uh, budete využívat tady tento obecný vzoreček pro nalezení lineárních aproximacích nějakých funkcí. Takže dokážeme udělat ještě víc a něco rafinovanějšího, než je jenom ta lineární aproximace. No, odpověď je dokážeme, ale kromě toho, že sledujeme jak rychle veličina roste, tak musíme taky sledovat, jak rychle se ten růst mění. A jestli se ten růst dál akceleruje, čili jestli ten růst je třeba takovýhle, anebo jestli se ten růst pomaluje, to znamená, jestli je takovýhle. Případně u poklesu zase pokles může být čím dál prudší a ten pokles může a, přecházet do čím dál menšího klesání. Tak Aby jsme tady toto dokázali zachytit, tak potřebujeme nejen umět měřit růst, ale taky růst růstu, případně růst růstu růstu a tak dále, a tak dále, a tak dále. Takže my vlastně uděláme to, že když derivace je rychlost, tak veličinu, kterou jsme dostali derivací, ještě jednou zderivujeme a budeme mít rychlost, jakou se mění rychlost. Třeba u pohybu se tato veličina nazývá zrychlení. A i to zrychlení můžeme dál uh, brát jako veličinu, která je proměná v čase a Derivovat. To znamená, že budeme mít vlastně už, jak je to? Poloha je vzdálenost objektu od nějaké pevné, od nějakého referenčního místa, od, od počátku třeba osy. Derivace potom bude rychlost, udává, jak rychle se mění ta vzdálenost. Když derivaci znova zderivuju, čili mám derivaci rychlosti, čili mám vlastně druhou derivaci té polohy, tak to je zrychlení. Jak rychle se posunuje třeba ručička na tachometru. A když ještě na to zrychlení se nasadí derivace, tak mám, jak rychle se mění to zrychlení. To je zase relativně zajímavá fyzikální veličina. Nazývá se RIF a vlastně mě říká, jak plynule se ten pohyb zrychluje nebo zpomaluje. Je to třeba důležitá veličina u 3D tiskáren, protože když chcete, aby ten objekt, který tisknete, aby měl hladký stěny, tak potřebujete, aby ta tryska, která tam nanáší ten materiál, aby jezdila plynule. To znamená relativně pomalu a relativně s malým zrychlením, a aby to zrychlení relativně pomalý narůstalo. Ještě jeden příklad. Já si tady zařídím nějaký hrníček s kávou. Moment. Tak nakonec nemám hrníček, ale mám sklenku s kávou. Tak když představme si, že máme uh, tu sklenici ve vlaku a když ten vlak jede uh, konstantní rychlostí a nebo když stojí, tak uh, ta hladina je v klidu. Když se rozjíždí konstantním zrychlením, tak působí se trvační síly, to se vlastně uh, složí s gravitační silou a ten výsledek je, jak kdyby se nahnulo gravitační pole a vy to pozorujete tak, že se nahne uh, hladina uh, Vody v té sklince. Já tady k, nemůžu nahnout gravitační pole, tak já nahnu tu sklinku. Prostě něco takového budeme pozorovat v tom klínku s skávou. A když to zrychlení bude plynulý. Když ten vlak se začne rozjíždět plynulé, tak ta hladina se tak jako postupně naklání a tohle to bude odpovídat tomu, že se ten vlak rozjíždí s konstantním zrychlením. A když potom dupne na brzdu, tak dupne náhle a to vlastně znamená, že zrychlení rychle naroste a ta hladina se rozhoupe a poleje vás. Takže ta třetí derivace polohy to je vlastně veličina, která vám způsobí, že se taková bilie. My se na to pojďme kouknout čistě matematicky. T opakování té derivace vlastně znamená, že po zderivování funkci ještě jednou zderivuju, pak ještě jednou, ještě jednou. Označení, tak postupně tam přidávám čárky, dvě čárky jsou druhá derivace, tři čárky třetí derivace. Aby člověk neměl 50 čárek, tak 50. derivace bude F a 50. je v závorkách, aby se to zase nepletlo s F umocněný na 50. Případně tady je, jak se to zapisuje, když používáme ten zápis derivace pomocí podílu diferenciálu třeba exponenciální funkce, ta má všechny derivace stejné, takže tam to derivování zajímavé není. Mocněný funkce, tam se vždycky derivováním ten exponent o jedničku zmenší, takže když začnete z desítky a desetkrát to zderivujete, tak skončíte u nuly. Mocněný funkce mají tu vlastnost, že Několikátá derivace je potom už nula a dál potom už derivujeme konstantu, tak všechny další derivace jsou nulové. A tady je označení, jak se označují parciální derivace. Tady je to trošku pestřejší, když mám funkci dvou proměnných třeba x, y, tak při každém derivování si můžu vybrat, jestli chci derivovat podle x nebo podle y a proto teda taky mám třeba derivace, kde se dvakrát derivuje podle x, dvakrát derivuje podle y, to se zkráceně označuje takto, anebo jednou podle x a jednou podle y, to se zkráceně označuje takto. Kde se s tím setkáme? No tak s druhou derivací se třeba setkáme při popisu deformací nosníků, kde se kde se to tam bere, no, tak zase nám to poradí fyzikové. V matematice to nemáme, jak ten vztah vykoumat. Musíme se zeptat přírody, přírodu, jak funguje v případě deformace nosníku. A odpověď je taková, že ta příroda používá tady k tento vztah, kde toto je vlastně zhruba řečeno eh, namáhání toho materiálu, a tady je druhá derivace. Deformace, což v podstatě určitým způsobem odpovídá křivosti toho nosníku. Když mám deformovaný, když mám rovný nosník a deformuji ho působením nějaké síly, tak on se zakřiví a ta křivost ta souvisí právě s tou. Do... Tak já jsem si teď musel uh, zmenšit písma, protože nás čeká jeden z nejdelších vzorečků, který uvidíme tady v tomhle předmětu Taylorův polynom. To je jedna z aplikací těch vyšších derivací. Když máme nějakou funkci, která je relativně hezká, dejme tomu, že má dostatek derivací a ty derivace jsou spojité, tak kromě toho, že já dokážu napsat lineární aproximaci, to znamená nejlepší lineární funkci, která aproximuje tu funkční závislost, tak já bych mohl uh, říct, to je pro mě málo, najděte mě nejlepší kvadratickou funkci nebo nejlepší parabolu, uh, která aproximuje tuto závislost. Jo? Čili nebudu mít funkt, nebudu hledat uh, nejlepší aproximaci mezi funkcemi ax plus b, ale mezi ax na druhou plus bx plus c, nebo bych mohl říct, najděte mě nejlepší kubickou parabolu, která aproximuje tady tu funkční závislost. Čili bych měl ještě víc členů, ještě víc parametrů a měl bych ještě víc šancí tam tu funkční závislost přiohnout k té skutečné. Jo? A proto teda tady se dá očekávat, že jsme schopni najít lepší aproximace, než jsou ty lineární. A úkol Může být takový, tak najdi mě ten nejlepší možný polynom stupně n, který aproximuje v okolí bodu x0 funkcí f. No a odpověď je tady v tahle definici. Je to Taylorův polynom, který začíná funkční hodnotou v tom bodě, pak začíná stejným členem, jako je lineární aproximace, a potom přidává další a další členy, tak jak zvyšujeme, stupeň toho polynomu přidáváme další koeficienty a, a geometricky by se dalo a, vlastně říct, že tu lineární aproximaci takovouhle pořád víc a víc přiohýbáme k té aproximované křivce. Nejdřív ju, přiohneme jenom tolik, co nám, co nám to dovolí, a, to, že požadujeme, aby ta aproximace byla parabola, potom a, můžeme přiohnout ještě víc, když a, povolíme, Že to může být po jednom třetího stupně, a tak, dále, a tak dále. A to, že ta aproximace je lepší než lineární a dá se dokonce odhadnout, jak moc dobrá je, tak to je schováno tady v té větičce, které se říká Taylorova věta, že ta funkční hodnota a hodnota té aproximace se liší jenom o relativně málo. A tohle je takový na první pohled komplikovaný označení, aspoň komplikovaný pro toho, kdo na to není zvyklý. Tady k tímto se myslí, že to je člen, který je zhruba srovnatelný s vzdáleností bodu, kde mě ta aproximace zajímá, minus bodu, ve kterém tu aproximaci odvozují, a ta vzdálenost je umocněna na stupeň toho polynomu, který tady k je, zvětšený o jedničku. Většinou se to používá, když píšeme aproximaci pro x0 rovná se 0 v okolí 0, tak potom tam je funkční nota v 0 plus derivace v 0 krát x minus x0, to je přesně to, co jsme viděli u toho konstitutivního zákona. A tam ještě navíc tady toto vypadlo a bylo nulový, čili jsme měli jenom tady tento člen. A ten Taylorův člen nám tam přidává další a další opravy, by se dalo říct, pro uh, lepší a lepší aproximaci. A chyba bude uh, srovnatelná s x na n plus 1, to znamená, že když to x jde k 0, tak uh, ta chyba jde s rostoucím n k 0 čím dál rychleji. Jo, tohle to je x na prvou, to je x na druhou, to se víc tady přitulí k té nule, x na třetí, ještě víc a tak dále. Všechny mocniny funkce prochází uh, bodem 1.1. 1. A jak se zvyšuje uh, ten exponent, tak uh, se tady víc a víc tulí k té ose x. A aproximace je čím dál přesnější. Tak my jsme uh, minule viděli, že za určitých okolností uh, může uh, rovnice která popisuje chladnutí kávy nebo polivky, vypadat stejně jako rovnice, která popisuje radioaktivní rozpad a mezi tím teda existuje souvislost. Tady si ukážeme, že za určitých okolností může silové pole, které popisuje interakci mezi atomy, být popsaný stejnými vztahy jako silový pole, který e, popisuje kuličky spojený pružinkou. A prostě stačí vzít potenciální energii, která působí mezi atomy nebo mezi molekulami a napsat Taylorův v polynom druhého stupně v okolí té rovnovážné polohy. Mohlo by v tomhle nějakým konkrétním případě Lenard Jonesova potenciálu by mohla být něco takového. Tady je nějaká konstanta, která nás nezajímá. Když děláme aproximaci v okolí bodu, kde derivace je rovna 0, to by bylo tady, tak ten druhý člen vypadne, to je ten člen tady. Když ta derivace je rovna 0, tak jak nám třeba u kosinu, ten lineární člen vypadnul a zůstane jenom ten kvadratický. Oči ta aproximace by byla takováhle. Ten potenciál ten je daný až na aditivní konstantu, takže ta minus jednička tam mě moc nezajímá. A toto je kvadratický výraz, který dobře znají právě v fyzici při modelování nebo při studiu dvou hmotných objektů spojených pružinkou. Je to popsané stejnými vztahy, tak to znamená, že se to chová stejně. Takže až někdy uvidíte model atomů nebo molekuly nebo model nějaké látky, kde ty interakce mezi jednotlivými částicemi jsou znázorněny pružinkou, tak vám to může třeba připadat, že to je postavený na hlavu, ale není to až taková hloupost, je to prostě popsaný stejnýma rovnicema, jako ta interakce zprostředkovaná pružinou mezi dvěma hmotnými objekty, čili se to chová analogicky. No, toto mě umožní třeba spočítat nějaké vlastnosti materiálu ještě dřív, než mi ho chemici v labině vyrobí. No, když já budu vědět, jak to tam bude vypadat po té výrobě a budu schopný tady ty znalosti přetransformovat do toho, že budu umět předvídat makroskopické vlastnosti toho materiálu, tak já vlastně ten materiál ani nemusím vyrábět a můžu si ho takhle osahat v počítači. Tak a pojďme na další aplikaci lineární aproximace, která nás čeká, budeme směřovat k, budeme směřovat k řešení rovnic, tak nejdřív si ujasníme, co o řešení rovnic známe ze střední školy, ale z takového trochu obecnějšího hlediska. Čili představme si, že máme třeba rovnici fx rovná se fa, kde to f je nějaká funkce. Třeba x plus 1 se rovná 7 plus 1. V tomhle případě můžu říct, že x rovná se 7. Dokonce by se hodilo a, mít a, nějakým způsobem podchyceny všechny funkce, které tady to splňují. Tak za, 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 založíme té skupině funkcí, které tady to splňují vlastní název, prosté funkce. Do, čili prosté funkce jsou takové funkce, kde z rovnosti mezi funkčními hodnotami můžeme usuzovat na rovnost mezi e, vzory. Jo, toto je definice toho, že funkce je prostá. Tady je ekvivalentní způsob, jak to vyjádřit, že každý obraz má jenom jediný vzor a důsledek potom pro řešitelnost rovnic je uvedený jako věta. Třeba funkce 1 lomeno x je prostá, to znamená, že když 1 lomeno x je jedna pětina, tak z toho můžu rovnou usoudit, že x je 5. Logaritmus je taky prostý, takže když logaritmus x rovná logaritmu 5, tak určitě x je 5. Druhá mocnina není prostá funkce, takže když x na druhou je 7 na druhou, tak nemůžu tvrdit, že x je 7, ale u těch funkcí, které nejsou prosté, musím mít nějakou speciální metodu, většinou pro každou z těch funkcí jinou. Čili jinak se to dělá u Funkce Sinus, třeba, která taky není prostá, protože uh, stejnou funkční hodnotu může dostat pro dva různé vzory, jinak se to dělá pro uh, kvadratickou funkci, jinak se to dělá ještě pro nějaký další funkce. Není teď naším cílem si. Uh, představovat, jak to bude fungovat třeba pro tu kvadratickou funkci. Já věřím, že byste dokázali tady to x na druhou rovná se 7 na druhou vyřešit, ale prostě je to funkce, která není prostá, čili tady tento přístup se tam nedá použít. Když mám dál nějakou rovnici s neznámou třeba x, a ta rovnice by mohla vypadat třeba takto, čili na té pravé straně není 7 plus 1, ale jenom 7, tak by se mně hodilo to X umět taky vyřešit. A na některé operace známe, v uvozovkách bych tomu řekl třeba protijet. Jo? Známe operaci, která tu tady toto přičítání jedničky umí vyrušit. A to je odčítání jedničky. Čili X potom bude 7 minus 1, to je 6. A zase by se hodilo mít podchycený všechny funkce a jejich protijedy. Přesněji se ten protijet nazývá inverzní funkce a když vám funkce f z nějaké hodnoty y udělá x, tak opačným směrem e, to bude fungovat jedině v případě, že ta funkce f je prostá, proto je tady ten předpoklad, že funkce je prostá. A to pravidlo, které funguje opačným směrem, tak se nazývá inverzní funkce. Někdy to máme zažitý, že nad tím ani nepřemýšlíme. Jeden z nejjednodušších případů je třeba, když ta funkce f je násobení dvojkou, tak ta funkce f na minus první bude dělení dvojkou. Protože když máme z 2x rovná se pravá strana, osamostatnit to x, tak dělíme dvojkou. Horší to už je třeba u exponenciální funkce, když máme e na x, to rovná se 10. Tak když si zapamatujeme, že inverzní funkce k exponenciální funkci je logaritmus, tak tady toto já bych si slovně mohl číst tak, že když ta. Funkce f se tady potřebuju dostat vnitř té funkce, to znamená nechat ji odcestovat na druhou stranu, tak ona se změní na inverzní. Takže já tady se potřebuju zbavit toho, té exponenciální funkce, nechat tam jenom to x, tak ta funkce se změní na inverzní funkci a to bude logaritmus. Jo, čili nemusíme si pamatovat speciální poučky pro řešení logaritmických funkcí, exponenciálních funkcí, funkcí s odmocninou a tak dál. Stačí vždycky jenom mít po ruce inverzní funkci. No jo, ale vždycky to po ruce být nemusí. Někdy se může stát, že se rovnice vzpírá té naší snaze o vyřešení pomocí inverzních funkcí buď to může být třeba komplikovaný, nebo dejme tomu analyticky úplně nemožný. Takže co dělat v takovýchhle případech? Můžeme se uchýlit k numerickým metodám. Tak, jedna z takových základních, ale překvapivě účinných metod je Newtonova metoda, nebo taky Newtonova Rapsonova metoda. A ta je právě zaležená na lineární aproximaci. Na vstupu budeme mít rovnici ve tvaru funkce rovná se nula. Kdybychom náhodou měli nalevo i napravo nějaký výrazy, tak to, co je na pravé straně, třeba odečteme od té levé strany a tím budeme mít na té jedné straně nulu a na druhé straně nějakou funkci. A dál potřebujeme na vstupu mít nějaký odhad řešení, třeba hrubou silou, nějakým způsobem střelbou na slepo, dokážeme to řešení aspoň s nějakou přesností odhadnout. A výstupem té Newtonovy metody je zpřesnění toho řešení a my tu Newtonovu metodu můžeme používat opakovaně, můžeme iterovat, to znamená, když to budeme opakovat víc a víc dokola, tak budeme mít přesnější a přesnější odhad. A na čem to je založené? No, je to založené na lineární aproximaci a na tom, že Nulový bod té aproximace lineární je aproximací toho nulového bodu té funkce. To zní příšerně, tak si to zkusme prohlídnout na obrázku. Když mám tady funkci a odhad toho kořene, tady je přesný kořen, to x0 je odhad, tak já můžu v tom bodě x0 se strojit lineární aproximaci té funkce a když najdu nulový bod té funkce, tak se dostanu blíž k tomu skutečnému kořenu. A když to dále ještě jednou zopakuji, tak se dostanu ještě blíž, ještě blíž, ještě blíž. Jak to udělat početně? No, výjdu z toho vzorce pro lineární aproximaci, vezmu tu pravou stranu, položím mu rovno 0 a to x, pro který se to rovná 0, tak to bude další aproximace. Označím to třeba x1. Tak, tady v té prezentaci už je to i s možností, která nám umožní postupně iterovat, že ne x0 a x1, ale nějaká n ta aproximace a ta následující n plus první, jinak je to stejný jako to, co mám napsaný, a osamostatníme z tohoto x s indexem n plus 1. To znamená, tady tento člen se musí převést na druhou stranu, on tam bude se znamínkem minus, potom nám tady toto zavazí v součinu, tak tím to musíme vydělit, to se dostane do jmenovatele, potom nám na té e, straně, kde osamostatňujeme tu neznámou, už zůstane jenom xn plus 1 minus xn, tak to xn musíme zase převést na druhou stranu a e, tady tyhle tři nebo čtyři kroky e, jsou vlastně matematika střední školy, takže velice rychle se provedou a dostaneme takovýhle vzoreček, který když používáme opakovaně, tak velice rychle dokážeme s neuvěřitelnou přesností ty rovnice vyřešit. Tak jak to teď převést prakticky? Představme si, že bychom byli před úkolem najít takové číslo, který je rovno svým kosinu. Řešíme rovnici x rovná se kosinus x. Tak ten kosinus převedeme na druhou stranu, budeme studovat tady tu funkci x minus kosinus x. Derivace funkce x minus kosinus x je Derivace x minus derivace kosinu, čili to bude 1 minus minus sinus x. Ty minusy dají dohromady plus, takže máme 1 plus sinus x. A když dosadíme tady do tohoto vzorečku, tak funkce f v bodě xn bude xn minus kosinus xn a sinus tam bude 1 plus sinus xn. Tak a do tohoto vzorečku budeme posílat opakovaně nějaký odhad řešení. Dejme tomu, že z začátku bych si řekl, že můj první hrubý odhad bude, že řešení je jedna a budeme to postupně zpřesňovat. Tak není to práce pro člověka, je to práce pro stroj, takže si rozklikněte tady tento odkaz. Tady je nachystaný počáteční odhad, potom ten iterační vzoreček, aby se mi to dobře iterovalo, tak já to vždycky budu dávat a zpátky do té proměné x. Tady je nastavená přesnost a vytisknu výsledek. Jo? A vidíte, že to x se už postupně ustaluje. Ten první odhad 1 nám dal další aproximace 0,75, pak máme 0,739 a tak dál. A to 7,39 už tam zůstává. Stejně tak tady, když dostaneme to 0,85133 a tak dále, tak to už tam zůstává, čili tady tyhle z ty desetiny místa, které zůstávají, tak ty už jsou správně. A tady tyhle z ty dvě poslední aproximace, ty už se zhodují, čili tam už jsou všechny ty desetiny místa správně. Jo, čili Pár kroků nás to stálo a máme tu e, rovnici vyřešenou s neuvěřitelně velkou přesností. No, proto je teda, myslím, vždycky udivující, že tak jednoduchá myšlenka zatím je a tak je to mocný nástroj. <kým> Někdy se dá použít i třeba něco, co člověk nezaloží na tak sofistikované myšlence jako příklad tady k mám, to se taky někdy používá. Používá se to třeba při uh, studiu vedení tepla, protože vyzařování souvisí se čtvrtou mocninou teploty a tepelná výměna podle Newtonova zákona zase s první mocninou teploty, tak se někdy řeší rovnice tohoto typu a ty se dají uh, vyřešit i s relativně malou matematikou. Představte si, že já bych se rozhodl, já si tady odsud o samostatním to x. Jo, čili to sedmičku a to x na čtvrtou převedu na druhou stranu a vydělím sedmi. Dostanu tady k tento vztah a já teď musím najít x takový, aby se rovnalo 1 sedmina krát 7 minus x na čtvrtou. Můžu se zkusit inspirovat tím, co jsme měli před chviličkou a změním si tady toto na iterační vzoreček, tady k místo x vezmu xn, tady k místo x vezmu xn plus 1 a jakmile mi ten vzoreček bude dávat pořád stejný, pořád stejný hodnoty, tak jsou blízko k řešení, nebo mám to řešení. Tak zkusme. Nějaká počáteční aproximace, uděláme těch aproximací 50 a mrkneme na to, co dostáváme tak já musím trochu sjet dolů. Jo, jde to. Jo, zase, ustálilo se to. Po kolika krocích? No, po 35, po 37, až kolem 40. kroku jsou tady tyhle z ty desetinné místa správně. Tak taky to funguje. Je to víceméně náhoda, že to takhle funguje. Ale když to funguje, proč to nevyužít? kdybychom chtěli to postavit na nějaký solidnější základy, tak bychom se museli pustit do zobrazení mezi obecními prostory a to my nechceme. Jenom si možná zkusme, kdybychom teda opravdu poctivě odvodili ten vzoreček pro iterace Newtonovou metodou, takže těch iterací nebudeme potřebovat 40, tak jak tady, ale stačí jich mnohem méně. Tady mám těch iterací zase 50, ale je to tam pořád stejný a vlastně už po třetí iteraci to vychází pořád stejně. Tak a jsme u poslední části přednášky. Ukážeme si, že ta, ten aparát aproximací ať už lineárních nebo vyššího stupně pomocí Taylorova polynomu se dá využít k aproximaci derivací, když chceme tu derivaci zjistit, aniž bychom derivovali. Anebo když chceme tu derivaci odhadnout v případě, že ani nemůžeme derivovat, třeba máme funkci zadanou tabulkou. Tak první taková idea je vzít definici derivace tu přesnou a místo okamžité rychlosti vzít průměrnou rychlost. To už jsme vlastně tu ideu použili. Takže derivace se dá odhadnout tak, že použijeme průměrnou rychlost na intervalu délky h. Jak velký to h vzít, to záleží vždycky na té úloze, kterou řešíme na těch datech, které máme k dispozici. Někdy to je v naší moci, někdy to není v naší moci ovlivnit, tak to je prostě nějaký krok té metody. Tato aproximace se nazývá dopředná diference. Vlastně se podívám dopředu, jak to tam bude vypadat, zjistím tu změnu a tady tím podílem mám průměrnou rychlost na tom intervalu délky, stejné jako je krok té metody toho. Trošku rafinovanější metoda je, když se vezmou ne ta definice derivace, ale když se vezmou aproximace funkce pomocí polynomu druhého stupně. Tady mám to, co už jsme viděli u Taylorova polynomu, a tady mám to stejný, jenomže za h tam je dosazený minus h. Čili tam, kde je lichá mocnina, tam to h změní znamínko, kde je sudá mocnina, tam se to minus jedna umocní na sudy číslo, tak tam to zůstane. A teď uh, strašně zajímavá věc. Když ty dva vztahy sečteme, tak vypadnou ty prostřední členy. A když je odečteme, tak naopak vypadnou tady ty poslední členy. O, dostaneme po sečtení tady toto, po odečtení tady toto. Jednou tam zůstane jenom ten člen s druhou derivací a jednou tam zůstane jenom ten člen s první derivací. Tak ty členy s tama můžeme osamostatnit když jste druhé rovnice, osamostatníme to f s čárkou, tak musíme vydělit tím 2h, co nám tady zavazí v součinu. A když tady potřebujeme osamostatnit to f s dvouma čárkama, tak nejdřív tady toto odčítání musíme převést na opačnou stranu a vydělit tím h na druhou. Čili dostaneme toto a toto. Tomuto se říká centrální diference, a je to odhad vlastně pro první derivaci té funkce, čili odhad stejného typu jako ta dopředná diference, ale je lepší, protože vychází z přesnější aproximace. Jo, u té lineární aproximace ta chyba bude řádově srovnatelná s h na druhou, když to tady ta chyba byla řádu o jednu vyššího h na třetí. Jo, a když se ty mocniny druhého stupně odečtou, tak tady pořád zůstane teda u té derivace chyba řádu h na třetí. No a to je ořád lepší než s použitím té dopředné diference. No tak používají se obě ty aproximace, každá v jiné situaci, ale ta centrální diference je přesnější. Když třeba studujeme rovnici vedení tepla, tak tam pro Derivaci podle prostorové souřadnice se používají centrální diference a pro derivaci podle časové souřadnice dopřední diference. Ono to souvisí ještě nějak s numerickými metodami, do toho malinko zabrousíme později. No a pro tu druhou derivaci mám tady tenhle přibližný vztah. Jo, všimněte si, že všechny tři ty vztahy mě vlastně umožňují najít derivaci, ať už první, anebo tady druhou derivaci bez derivování, jenom z funkčních hodnot najít, no ne najít, ale odhadnout, jo, ale v řadě případů to stačí a někde vlastně ani žádná jiná možnost není. Jo, já jsem tady k, mluvil o nosníku, který je namáhaný, že tam nějakým způsobem hrají roli druhé derivace, když se potom sestavuje nějaký model a je potřeba to propočítat, tak se řeší rovnice, kde figuruje druhá derivace, což se třeba pro takový nosník ve tvaru špejle nebo ve tvaru e, nos, nosník, který má obdelníkový průřez, to se dá udělat, ale složitější nosník e, už se takovým postupům vzpírá. Jo, třeba takovýhle nosník, to je vlastně most e, tady v Brně v Pisárkách, který vede do zatáčky a ještě do kopce. Tady a tady je podepřený, to znamená, že to je Nějaký druh nosníků, ale spočítat tak složitou geometrií. Že se to zatáčí a ještě jde nahoru. Tak to se analyticky nedá. Takže to se dělá tak, že se ta funkce počítá po konečných krocích. A derivace se odhadují právě vztahy tady tohoto typu. Tak to je pro dnešek všechno. Na závěr zhrnutí, co si od toho, co si z té přednášky odnes, tak derivace, kromě toho, že to je rychlost změny, tak je to taky vlastně veličina, která nám může poskytovat citlivostní analýzu, dokáže nám dešifrovat, jak citlivě funkční hodnoty reagují na vstupní data. Dokáže nám ta derivace posloužit při aproximaci, ať už lineární aproximaci, která sice to zní, že to asi bude málo v roce 2020, ale je to pořád nesmírně mocný nástroj, anebo dokážeme i mít i přesnější aproximaci pomocí Taylorova polynomu. Ukázky té lineární aproximace jsou Taylorův Um, ukázky té lineární aproximace jsou Newtonova metoda řešení nelineárních rovnic um, a ještě jsme tam měli zdůvodnění, proč všechny konstitutivní zákony vypadají přibližně stejně, nebo stejně, proč jsou ve tvaru přímé úměrnosti. A co tam ještě bylo? Se mě to nějak vykouřilo z hlavy, ale bylo tam ještě něco zajímavého. Jo, bylo tam to, že ze škaredých vzorečků dokážeme udělat vzorečky jednoduchý. Příklad vzoreček pro kinetickou energii, který platí pro libovolné rychlosti a je škaredý, plyne z Einsteinovy teorie relativity a je tam nějaká hnusná odmocnina, tak dokážeme upravit na hezký, takový ten klasický středoškolský vzoreček, jedna polovina mv na druhou. No a na závěr jsme si ukázali, že tady tohle to se dá využít i k tomu, aby jsme dokázali aproximovat derivace pomocí nějakých výrazů, který obsahuje jenom funkční hodnoty té funkce. To je důležité pro numerické výpočty, anebo v případě, že nemáme analytický předpis pro tu funkci, kterou chceme derivovat. Tak já vám děkuji za pozornost a naschledanou příště u třetí přednášky